Čau lidi. Ne, já jsem Elektrik a vítejte u mého prvního videa na mém kanále. Je to takové uvítací video, takže se těšte, že budou další videa a budou další videa. Jo, to blabla, dobrý. Takže něco mě, já jsem kluk, nejsem holka, jsem kluk a tohle to je vlastně by takový moje uvítací video, je to můj první vlog a vlastně tady to video bude takový vlogový, no vlastně celý kanál bude vlogový, někdy se tam bude takový gameplay nebo let's play, něco takového, prostě většinou vlogy, někdy s kamarády, někdy sám, no spíš skoro furt sám, protože já nemám kamarády, ale mám, takže to bude dobrý a když tak byste mě potěšili, kdybyste dali palec nahoru. No, pro některý klidně můžete dát palec dolů, když říkáte, že jsem hnusnej. Jo, mám triko z Petros Game. Pedro je prostě takový můj nejlepší let's player. To je asi vše. No a když tak dejte subscribe, abyste mě podporovali, abych dělal další videa. A dejte like, rozhodně like. Takže čus.